Takže dobrý večer, vážení účastníci dnešního webináře 10.7. Vítám vás, přátelé, kamarádi, noví investoři. Chtěl bych vám na první informaci, za první informaci říci to nejdůležitější, co je teď v tuto chvíli a jsme v tom největším očekávání, tak je 17.8. Ekofestival v městečku Marina Gorka, která se vesnička se nachází 60 km od Minsku. V akce stojí tuším něco už teď kolem 35 dolarů na jedince a stejně tak jako Skyway Capital v minulém roce a předminulém roce byla pořádána konference, tak v letošním roce konference bude pojatá úplně v jiném duchu a v jiném stylu. Bude to takzvaný event. A na našich stránkách Skyway Capital, v našich kabinetech zcela určitě najdete odkaz v událostech, že se tato akce odehrává v Minsku, protože ta bude 18.8., tak určitě si zakupte lístky, je to tuším pro 700 nebo 800 lidí, takže ti první, kteří to zvládnou, tak budou blíže k nějakému tomu kulturnímu programu, ale máte tam samozřejmě i obsah to, co bude tento event 18.8. v Minsku pod naší společností Skyway Capital, co bude znamenat a co bude tím programem. Tak to je všechno a teď bych tedy přešel do prezentace, co je Skyway a co je tedy naše kolejnicová strunová doprava. Jak vidíte na obrázcích, já si tady ještě zapnu moji střelku, jak vidíte tady na obrázcích, je to takový systém 4 v 1. Řešíme osobní dopravu, rekreační dopravu, městskou, meziměstskou a nákladní dopravu. Nákladní dopravu je to o tom, že ta nákladní doprava v dnešní době je právě už velmi specifikovaná a tady, jak je v těch našich brožurách, tak tato brožura, to je úplně úžasná, kde já při dnešních schůzkách a i přednáškách tak ukazuju tuto nejhlavnější kontejnerovou dopravu, protože ten kontejner já srovnávám a porovnávám s kamionovou dopravou a když řeknu, jak by si asi mohl představit to, že tento kontejner nebo tento návěs, kamion zmizí z dálnic a bude zavěšený na této naší dopravě anebo bude návěsný, tak má to pro tebe nějaký smysl v dnešní době změnit tuto dopravu? No, tak je to samozřejmě ta představivost pro každého. No a tady je v té poznámce, ano, máme, je to komplexní globální multifunkční doprava, která řeší veškerou dopravu celoplanetárně a je to doprava v podstatě nové generace 21. století. Kdo za tím vším stojí? Autor a duše této technologie je Anatolij Eduardovič Junický, ruský vědec, vynálezce, vizionář a samozřejmě velmi vytrvalý člověk se srdcem na pravém místě. Je to generální konstruktér Skyway společnosti a v roce 1998 a v roce 2002 získal 2 granty OSN. A jestli v dnešní době už jste zachytili tu zprávu, že jsme byli zařazeni
do programů v množném čísle OSN o rozvoji životního prostředí a o týkající se ekologických otázek. Já sám za sebe věřím, že to je velmi, ale velmi důležitá informace pro nové lidé, pro nové lidi, pro nové klienty, jenom v té představivosti, aby jsme jim ukázali, že tato organizace tady působí léta letoucí a samozřejmě se už otázkama ekologie a životního prostředí musí se zabývat. Anatolij Junický má více jak 150 vynálezů a patentů, ale prosím vás, to má v oblasti bioinženýrství, stavebních konstrukcí, dopravních konstrukcí, elektrického průmyslu, chemického průmyslu a dalších vynálezů v různých oblastech. Tento člověk je prostě genius. Je to člověk 21. století, který nám ukazuje úplně jiný směr s dopravní strukturou. Více jak 20 monografií a 200 vědeckých prací. Já bych se tady zmínil o jedné té ceně. Je to Zlatá trga, kterou pan Junický dostal v červenci roku 2017 v Praze v hotelu Ambassador. Je to cena, která se uděluje v rámci uskutečňování inovativních technologií a vlastně daných nových myšlenek na veřejnost a v rámci těch vědeckých výzkumů, které v dnešní době a obrovský, ale mají obrovský vzestup. Samozřejmě další uznání v rámci veletrhů a mezinárodních výstav, čestný titul rytíře vědy a další, mohl bych tady to jmenovat, stovky bych tady toho jmenovat a asi bychom se nevešli do té hodiny. No a já bych vám chtěl představit teď prezentaci, kterou já jsem měl 7.7. v Brně na konferenci, na naší české konferenci, kde bylo 70 lidí. Tak tuto prezentaci jsem ukázal tedy našim klientům, novým klientům a investorům. Tady, jak vidíte, byla první zkouška, strunová zkouška v roce 2001 a z této zkoušky vyšly 4 patenty. Takže vidíte sami, že pan Junický z dlouhodobého hlediska a již od roku 1977, kdy se začal věnovat vynálezu a myšlence své inovativní dopravy, tak on tam měl 3 vektory. Měl tam 3 vektory. První vektor byla absolutní 100% bezpečnost v této dopravě. To je první vektor. Druhý vektor bylo snížení kapitálových nákladů, což se mu jednoznačně, ale jednoznačně podařilo. Tady v této brožuře můžeme ukázat i klientům tu částku, která tady je vyznačená a jednoznačně černá na bílým, že tady ta doprava je v nákladovosti mezi 3 až 4 miliony dolarů za kilometr a další komerční technologie, která je jako třeba Maglev, který se pohybuje něco mezi 50 až 60 miliony dolarů na kilometr. Vzdálenost na kilometr. Jsou to obrovské částky a v té výstavbě to má
obrovský, ale obrovský význam. Takže to byla druhá věc. A ta třetí je to, co pro nás tady je. A to, co my vlastně dýcháme, tak je to ta absolutní šetrnost k životnímu prostředí. A to bylo od roku vlastně 1977, kdy se pan Nimický věnoval této dopravě. Já mám zpracované, na této konferenci jsem zpracoval jedno 10-minutové video, které Skyway Capital vydal vlastně prostřednictvím hlavní inženýrské společnosti Global Transport Investment jako GTI. Takže tady máme pouť od startupových událostí ve Skyway od roku 2014 a jenom takovou malou ochutnávačku toho, co je potřeba, co je v tom plánu na tom vstupu na veřejný trh, to znamená to IPO. Všechno začalo vizualizacemi. Já, když jsem se připojil v květnu 2016 v šesté etapě, tak já měl na stole vizualizaci. Já měl na stole šanci, příležitost. V podstatě tento obrázek přede mnou ležel na stole. A můj kamarád mi vyprávěl příběh pana Junického a vyprávěl mi o technologii. V roce 2016 v podstatě mi říkal myšlenku, iluzi, vizi. A my jsme do toho vstupovali od roku 2015 právě s tou iluzí, že za naše investice vystavíme ekotechnopark v hodnotě za 300 milionů dolarů. A to ještě tento projekt, v roce 2013-14 pan Junický rozdělil do 15 etap budování. No a tím vlastně začal takzvané shromažďování lidových investic. V angličtině je to crowdfunding nebo crowd investing. No a začalo prezentování v ruských zemích. Pak přišel rok 2015. Tady vidíte pana Junického v Marině Gorce. Bývalý tankodrom, zelená louka, nikde nic nebylo, nikde nic neexistovalo, kontaminovaná dráha a on zde začíná budovat. 17.10.2015 byl založený nultý kilometr. Tady vpravo vidíte ty mobílky, které se proháněly na našem tankodromu. To jsou ty modílky, prohánějící se modely. Tuším, mám to v závorce, jestli to je 1:20. Tak to začala naše éra. Možná teď bude jedno překvapení. Ano. A tady tento člověk po dobu 3 let v jednom magazínu, nazvaný Onliner, nebo tut.bělorusko, si právě myslel, že tyto modely, které tady vidíte vedle něj, se stále, ale stále prohánějí v našem ekotechnoparku. No, tuto historii si myslím, tohoto člověka budeme za chvíli znát. No, ale nicméně, samozřejmě pokračujeme dál. V našem ekotechnoparku, i jestli je zde dobře vidět, tak tady vidíte zelené čáry. To je laser. Naše technologie používá ty nejmodernější technologie, které se řadí mezi top desítku. Já osobně jsem měl pár schůzek, kde jsem seděl s technologií nebo s inženýry, zhruba tak, který se pohybovali v této technologii. A když jsem mi ukázal pár strojů laserových i vyřezávacích, které holding má, tak po 10 minutách já měl přednášku hotovou. Oni mi řekli, Skyway používá tu nejlepší a nejmodernější techniku z celého světa.
Řekni mi o této technologii více a co pro ní mohu udělat. Za 10 minut byla schůzka hotová. A tady, jak i vidíte, pan Junický sám má v ruce zemědělský nástroj a zakládá první borovici, nebo smrk to je, do ekotechnoparku a sází ho nějakému investorovi, který si zaplatil v tom daném prvopočátku právě výsadbu těchto stromů. Já osobně tam mám 3 ovocné stromy v tomto ekotechnoparku. No a samozřejmě pár hodin potom samotní investoři z několika zemí, tady je třeba Irina z Německa, kterou takhle jako jo, na tomto obrázku rozeznávám, tak přiložila ruku k dílu a všechny ty stromky, které byly nakoupeny, tak byly zasázeny. No a teď je taková ta bouť toho, co vlastně od roku 2014-15, co máme, co jsme získali. Tak zaprvé vlastníme budovy pro vysoké inženýry, pro vysoce kvalifikované inženýry, právníky, designéry a samozřejmě i pro běžné pracovníky, kteří jsou a obsluhují ekotechnopark. A viděli jste tu předcházející budovu, nebo ty předcházející budovy? A teď si vemte, v jakých budovách začal Apple, začal Google, začal Amazon, Walt Disney a další. Ale pozor, v dnešní době, v té realitě, jsou to gigantické značky, které vydělávají obrovské peníze a z těch obrovských profitů a zisků jsou a vznikají dividendy. Ale my jsme u těchto projektů nebyli. Nikdo nám nedal možnost se do těchto projektů zapojit. Jak jsem již říkal a zmínil jsem se, vlastníme tu nejmodernější high-tech technologií, stroje, které patří mezi top desítku. Tady je třeba CNC, mechanický centrovací vyřezávací laserový systém. Píše se zde, že je více jak i Bole, je více jak 600 kvalifikovaných inženýrů a já říkám ještě plus, protože my tu cifru známe něco kolem 900, tak já mohu intuitivně, domněnkově se tvrdit to, že jsou to plus pracovníci, kteří jsou na obsluhu našeho ekotechnoparku a na našich strojích v technickém parku. Máme za sebou 5 testovacích typů transportu. Tento Univind byl vlastně představen minulý rok na Ecofestu, kde měl být spuštěn, ale jelikož nebyl dodán ten správný materiál, a aby jsme se v tom Univindu mohli někteří svést, tak tento Univind byl pouze dán na tyto podstavy a byl představen v této formě. A teď tady mám na vás takovou představivostní otázku. Tento systém, tento dopravníkový systém Unitrans, představte si to, že byste železniční trať nebo dálnici udělali do takovéto smyčky. V této smyčce nebo na tomto obratišti může pan Junický přepravovat jakýkoliv nerostný bohatství nebo olej nebo rudu, to už je jedno. Ale vemte si tuto smyčku a představte si, že byste ji mohli udělat s železniční dopravou.
To je ušetření, co? A ještě na této železné estakádě. To jsou všechny ty aspekty maličkosti, které se dají na této technologii úplně významně, ale významně ukázat a představit. Jedeme dál. A dokázali byste si představit mít osobní vklad v 1 milion korun a za 5 nebo 10 let mít 23 milionů korun? Mít jenom tu nominální hodnotu toho, co teď v tuto chvíli právě získáváme za pár fufníků, za pár promilí. Jeden v podstatě v průměru dneska, jeden podíl stojí 0,02 centu. Ale my máme smlouvu, my máme konvertabilní smlouvu, kde je jednoznačně napsáno a garantováno, že my jsme nositeli a jsme spoluvlastníky kolejové strunové dopravy v hodnotě 1 dolaru. Já si to představit umím. Co v těch vektorech nebo co v těch etapách vlastně nebylo ani zohledněno nebo vůbec, že se stane, tak je tady i upravený vrtulník Canov 26, z kterého se stal dron. Je to jenom jedna z dalších vlastně možností nebo i možností diverzifikace to, co Skyway, respektive to, co pan Junický, tak jako strojní inženýr nebo dopravní inženýr, jak jsem tady vyjmenoval, kolik těch on vzdělání má, co on vlastně dokáže, dokázal a dokazuje za naše investice přizpůsobit a upravit tak, aby fungovala pro naši výstavbu kolejnicové dopravy. Další věcí, kterou může být diverzifikováno tou naší dopravou Skyway a v podstatě i my jako investoři se do tohoto projektu s nějakou možností nebo s plánem by jsme se mohli, je to moje konspirační teorie, ale na hlavních stránkách rsv-systems.com je všechno napsáno, že tento unimobil, elektromobil má sloužit pro invalidy. Viděli jste někdy už na obrázcích skutečný obraz dopravního systému, toho vnitřku celého toho pojezdového systému, celých těch unibusů, to, co vlastně máme tady za mnou, tady nahoře, ten unikár, že tento systém pod tou kapotou, kde se skrývá mnoho, mnoho důležitých věcí a technologických inovačních věcí, protože samozřejmě je to nová technologie, tak tady vám chci jenom ukázat to, že jak jsou tady ty červené šipky, tak to je to nazvané to motorkolo. To je ta upravená technologie na ten pohyb, na ten posun, na ten elektrický posun těch našich modulů, unibajků, unikárů, univindů a tak dále. Tady vidíte to ocelové kolo, které jede po té ocelové kolejnici a zde je kotoučová třmenová brzda. To je jenom tak, abyste si dokázali představit, že tento stroj je v realitě, je skutečností. Tady nejsou žádný moduly. To jsou skuteční vzorky, tak jako jakákoliv automobilka vyrobí vzorek na to, aby se testoval, tak musí najet po těch kolech, po těch 4 kolech, 100 000 kilometrů v rámci testu. A tam se testuje všechno, tam se testuje přístrojová deska, kola, ložiska, ovládací prvky,
stěrače, houkačka, světla, prostě kompletně všechno. A teď si vemte, že tohle všechno tím vším vlastně teď prochází naše doprava. Pro takový ten jenom takový ten malinký na tu vizualizaci, jenom abyste věděli, co jsem vám vlastně ukazoval, protože to mezi tím, to co je na tom předešlém obrázku, tak to je těch spousta hadiček a dalších věcí, které tam jsou, samozřejmě, aby ten unikár se rozjel na té ocelové kolejnici. Tady jsou ještě zvizualizované tři ty systémy. Ponovu máme jich pět těch dopravních systémů a tady vidíte vlastně tu kolejnicovou strunovou dopravu, kde tady v této oblasti je ta struna, tady i podle popisu to tam vidíte. To šedivé, to je plnivo, je to vlastně ocelový nosník, ale co hlavní, pohybujeme se na solární pohon a na větrné turbíny. No a máme zde bezpečnostní systém. Teď si vemte, že ten bezpečnostní systém pan Junický si vlastně vyvinul on sám. Tak, aby nemusel dávat peníze vlastně nějaké externí firmě, tak on si vynalezl svůj vlastní systém na to, aby ochránil v podstatě náš majetek. Já tady mám tento systém, protože na to je i brožura a tady vlastně je vepsáno ty výhody inteligentní ohrady Skyway, kde je napsáno, že je 0,1% falešných takových náběhů, které by se mohly objevit v rámci, řeknu, pohybu na vně parku. Je tady psáno 100% odhalení narušitele, 100% bezpečnost pro zvířata a ptáky, minimální obsluha. Vemte si, že tady je nějaký vlastně přístroj, který jezdí právě po nějaké té struně opět a má uvnitř nějaký ten inovativní technologický monitorovací systém. Automatická bezporuchová činnost. Vysoká úroveň informovanosti z tohoto systému. Protibresková ochrana a v neposlední řadě vysoká výhodnost pro servis, garanci a opravy. To je za desátý. Za dvanáctý. Čtyři druhy traťových systémů. Tady je napsáno čtyři druhy traťových systémů. Já se mohu domnívat, že při otevření Ecofestu právě přijde ten pátý traťový systém a to bude na tu kontejnerovou dopravu. Strunový most. Jak jste viděli, je potřeba akorát nutné ocelové podpěry, které se zabetonují na jednom a na druhém břehu a vlastně ocelový most, který je pohyblivý, protože on se pohybuje, on není pevný, na tom ten se vám vlastně takhle jakoby třepe, když vy tam jdete, ale ty kraje jsou uložené, položené jenom na povrch země. Nejsou zabetonované, nepotřebují zakotvení. Ten strunový most se prostě tak jako rozevře a je možno během 2-3 měsíců vlastně tento strunový most uvést v život. To by bylo super, kdyby to u nás zachytili a viděli. No, další, za 14. Vysokorychlostní unibus, který byl představen v září 2018. A kde vlastně bylo, my jsme byli podruhé už s naší technologií a já tady mám následující obrázek
Ano, Inotrans Berlín 2016, kde pan Junický drží v ruce dva certifikáty právě na Unibike a Unibus, kde jsme získali v prosinci 2017 tyto certifikáty vlastně do uvedení do provozu na veřejnost. A my v roce 2018 jsme se těmi stroji jako investoři mohli v Ekotechnoparku svést. No a tady, jak vidíte, tak je tady v roce 2018, tak jak pan Junický sdělil, řekl a slíbil, tak představil vysokorychlostní dopravu. V průběhu roku 2018 tady vidíte pana Junického, kdy se začala představovat tady pod tím obrázkem, tak tady vidíte pána, který je v bílém hábitu, to znamená, že pan Junický je teď v tuto chvíli na tomto obrázku ve Spojených Emirátech. A kde se začala podepisovat spolupráce s výstavbou naší Skyway technologické dopravy. No a co v dnešní době máme? Co v dnešní době vlastníme? Máme svý vlastní nemovitosti v hodnotě 52 milionů dolarů, což je více, jak má v Minsku výrobní společnost na traktory a více, než má Běloruská národní banka. Každý může přispět. Každý k rozvoji našeho projektu. Je to dopravní systém 21. století. Naše doprava je alternativou k dosavadní infrastruktuře, ale je obrovskou nutností, protože tady vidíte, sami to tady vidíte, na jakém prostranství my můžeme využít naší technologii. Na velmi malém prostranství. Nepotřebujeme rozkopávat dálnice, železniční násypy a další. Ale co je i to hlavní? Sami jste viděli na tom obrázku, kde je to šasí, že my máme ocelový kola. My nemáme pneumatiky, my nemáme výfuk. To znamená, přispějeme k tomu životnímu prostředí s tou naší dopravou. Já věřím, že ano. No a je tady květen 2019. Takže tady to je to, co na co jsme my 3, 4 roky čekali, kde skutečně byly panem Junickým vystavěny všechny ty sloupy, ty podpory k tomu, aby jsme byli vidět a aby jsme na té veřejnosti byli. Můžeme děkovat jenom Spojeným Emirátům za to, že oni projevili ten zájem právě v tom, že ta technologie je absolutně revoluční. Neexistuje, podle pana Junického, neexistuje ve světě analogie. Neexistuje. To je realita. Toto je realita. Ve Spojených Emirátech se nesměly stavět dřevěné domy. Po vysvětlení pana Junického, panu šejkovi, vládci Dubaji, viceprezidentovi a předsedu vlády, vysvětlil, že v tomto domě se žije úplně jinak. A za 4 měsíce Emiráty změnili zákon o tom, že i zde se budou moci stavět dřevěné domy. A proč já tady mám tuto vizualizaci? Protože na začátku této prezentace já vám ukazoval vizualizaci našeho ekotechnoparku. A teď si vemte, že pan Junický stojí opět podruhé před výstavbou dalšího inovativního parku s rozdílem v tom, že on
Ten park je v klimatickém podnebí, kde je plus 30, plus 40. V Bělorusku je minus 20, minus 30. A tak, jak píše ve své Bibli, já říkám na mých přednáškách, že 100 otázek a 100 odpovědí je Bible pana Junického, tak je psáno, že ve výzkumných společnostech byl náš systém klimaticky vyzkoušen v rozdílu 120 stupňů Celsia. Tak tady on ukáže ve Spojených Emirátech, že tato technologie funguje i v těchto klimatických podmínkách. To znamená, máme zde vizualizaci. Pan Junický před druhým úkolem a před druhou výstavbou naší technologie. A zde už máme tu realitu. Ani já, ani pán Junický, stejně tak jako Pích, tak jako říká, co bude za měsíc, za dva, za tři, za rok, já nevím. Kdybych měl křišťálovou kouli a uměl v ní věštit, tak vám to řeknu. Ale on jenom říká, já odevzdám za vaše peníze největší kvalitu, co mohu, co dokážu vyrobit, co dokážu uhlídat a dokážu ji předat ve správném čase. Já už k tomu nemám slov. A tady vidíte moji maličkost s mojí Dášou, kde jsme tento inovativní park navštívili. Tady vidíte tu vizualizaci, tady nahoře tu kontejnerovou dopravu, protože zároveň po spuštění 400 metrové tratě se bude paralelně stavět další tři traťové systémy v tom inovativním Skyway centru v Šarže, které budou někdy dobudovány, ale zároveň, než budou dobudovány, tak se paralelně začne s adresným tím druhým projektem 15-kilometrové trasy s 21 stanicemi v Dubaji. To je další. Držme panu Junickému palce, ať vše běží tak, jak má. Dal jsem zde jenom tu vizualizaci toho, že jak bude asi zřejmě vypadat ten reálný dům ve Spojených Emirátech s tím ozeleněním na střešní krytině a samozřejmě i s těmi vakuovými skly nebo se speciálními skly, který pán Junický též má a má na to také patent. No a kde jsme nyní? Sivodňa dnes se nacházíme ve 13. etapě ve třetí fázi. Bylo v roce 2013-14 vypsáno 15 etap. Jsme v té aktuální a jdeme do finále. Jdeme tam, aby jsme dovršili těch 15 etap. Ale teď, v tuto chvíli, vy máte takový, ale obrovský nástroj v ruce, že ty noví lidi, kteří ještě v tuto chvíli mohou vstoupit do té 15. etapy, tak teď si vezměte to, co já jsem vám teď tady v tuto chvíli všechno prezentoval. Všichni tyto lidé budou součástí veškeré technologie, které pan Junický buď licenčně prodá, nebo bude vystavovat, nebo se o ně diverzifikovaně začneme starat my, jako holding, a další věci. To je pouze samozřejmě moje konspirační teorie, ale tyhle ty informace jsou a plynou z hlavního stanu Skyway Capitalu. Znamená, dejte těm lidem šanci, ať se stanou nejprestižnější gigantickou značkou v 21. století, která změní pohled na dopravní systémy. A teď je tady jenom takové krátké shrnutí, co asi je potřeba na to, aby jsme mohli vstoupit na otevřený trh, to znamená IPO nebo Initial Public Offering.
Zhruba je to 200 tisíc dolarů je potřeba na to, aby jsme my byli zalistovaní jako společnost, netuším v jaké jméno, pod jakým jménem, aby jsme byli zalistovaní do nějaké světové burzy. Banky si vezmou od nás něco kolem 10 až 15 současných podílů, které oni mohou umístit právě na ten veřejný trh. A naše společnost by v minimálním období, tak asi tak 3 roky, měla vykazovat nějaký zisk, nějaký profit. To je v krátkosti asi tak představení toho, co znamená IPO, neboli vchod na veřejný trh. A věřte tomu, že na těch předzakázkách se pracuje v dnešní době. Další věcí je, kdekoliv si vy dáte na sociálních sítích nebo na různých kanálech Skyway, Unitsky, Skyway Capital, Unitsky, vyjede vám spousty reálných videí, které v dnešní době jsou, existují. To je realita. To není iluze. A z další věcí, kde vidíte, že by hlavní konstruktér nebo inženýr stál před roll-upem nebo před flipchartem a kreslil svou vlastní technologii veřejnosti, tak, aby jim ukázal, co to je, jak to je, proč to funguje a tak dále a ty vzorečky. A Munický se ukazuje v té veřejnosti. To je skutečná osoba, to je ikona 21. století. Tady vidíte, já jsem ten obrázek samozřejmě trošku smesknul, jinak sedí na nějaké poradě, kde je asi 20 členů holdingu a ukazuje v podstatě jim ten inovativní model vysokorychlostní dráhy Unibus, který bude dosahovat 500 km v hodině. Jak bylo řečeno, postavte nám to tady a Emiráty nám dají desítky projektů. Držme panu Junickému palce a všem nám investorům tak, aby ta 400-metrová trať, která se tam v tuto chvíli staví a realizuje se, ať se spustí opravdu tak, jak bylo vyřčeno, že by to měl být konec července, i kdyby to měl být srpen. Ale ať to stojí, ať to jede. Další 3 traťové systémy se postaví podél hlavní silnice, které budou splňovat tu vysokorychlostní, kterou budou splňovat tu rychlost na tu běžnou osobní městskou, meziměstskou dopravu do 150 km v hodině. Já bych si tady s dovolením jenom rozsvítil, protože vidím, že sluníčko zachází. Tak a mé rolapy mizely v noční tmě. Jedeme dál. Co je, bylo úžasně udělané, úžasné udělané video Spojenými Emiráty nebo nějakou společností, vlastně ta integrace 15-kilometrové trasy s 21 stanicemi v Dubaji. Je to asi minutové nebo dvouminutové video, protože nejdřív je to v tom arabském písmu a potom je to v angličtině, takže já jsem si to dával, já jsem si překládal tu angličtinu a na tom videu, na tom poutači, tak je napsáno, že je to průkopnický transport, je to spojení a propojení mezi výškovými budovami, je to propojení s hlavními částmi Dubaje a naše, tato doprava,
má harmonický a jedinečný design pro dubajské metro, nebo s porovnáním pro to dubajské metro. 8400 cestujících za hodinu. A jeden slide já jsem si tady nepřipravil, kde já bych vám dal v porovnání v Nižním Novgorodě, kdy byla postavena v roce 2010 lanovka, tak tuším, že přepraví za hodinu, mám tam takový dojem, že něco kolem asi do 500 cestujících za hodinu. Ovšem tam ta rychlost je asi něco kolem 15 kilometrů. My se budeme pohybovat v desítkách kilometrech. Dalším směrem, který je, tak je samozřejmě ta vysokorychlostní dráha a hyperrychlostní dráha. Pozemky jsou přiděleny v Abu Dhabi. Důvěra stoupá a brzy se začnou adresné projekty, zároveň paralelně, přesně tak, jak řekl pán Junický, nebo vyslovil pán Junický, že než se dostaví inovativní Skyway centrum v Šarže, tak se začne s adresnými projekty. Vidíte sami, co naše doprava umí. Já už říkám, umí. Vidíme ji, funguje, prezentujeme ji, představujeme ji a v dnešní době se realizuje proto, aby ten veřejný trh, proto, aby ten veřejný trh viděl. Nebeské cesty jsou v té budoucnosti, věřím tomu, musí nastat nějaká ta změna v té dopravě. A jsou tou alternativou, jsou to nutností. Ale nyní je to o nás. A zase jsem si tady připravil to, co čím každý, ale každý člověk prochází. A v některých věcech to ani nevidíme, nechceme slyšet. Ale tady, ta špička ledovce, která tady je nad tou vodou, tak to je to, co lidé vidí. Ano, lidé vidí, že si koupíte nové kolo, koupíte si nový vůz, vidí vás na sociálních stránkách, že stále cestujete, že stále někde jste. Ano, ale to, co je pod tou hladinou, to, co lidé nevidí, tu tvrdou práci, píly, to, že teď v tuto chvíli tady sedím a představuji Skyway společnost pro vás, tak abyste třeba ze záznamu mohli tento záznam poslat dalším novým klientům a dali jim tu možnost, tu šanci se připojit k té naší technologii, tak to je o té disciplíně, že teď já tady sedím před tou kamerou a dávám vám ty informace, ale i pro ty informace já si musím jezdit k ředitelům Skyway Capital. A věřte mi, že samozřejmě i je tady to odmítnutí, je tady to zklamání, jsou tady ty chyby, děláte v tom svém vlastním životě různé oběti. Já bych taky rád jel se svým vnoučetem někam teď, v tuto chvíli, teď třeba, že jsem si na něj vzpomněl. Mám dvouměsíčního vnoučka nového, který se mi narodil, a tříletého, kterého vydávám jen tak zřídka kdy, protože je 180 km ode mě. A teď si vemte, kdybych já po webináři sednul do Skywaye a za 30 minut mohl být u něj v Plzni. Ale tohleto je ta práce. Tohleto jsou ty vnitřní mozoly, kterými my procházíme, protože děláme něco jinak. Protože tento systém, který v dnešní době je, tyto programy, které v dnešní době existují prostřednictvím médií, rozhlasů a lidí, moderátorů, tento systém
se neučí na školách. Tento systém vytváří a modeluje vlastně úplně jiné lidi. Přesně tato, jako tato paní má svůj příběh. Já to tady pojmenuju, já ho tady vyjmenuju. Patricie z Belgie měla totální vyčerpání organismu a ztráty zaměstnání a samozřejmě i manželství a projevilo se to na její zdraví. Potkala Skyway a rozvrhla si svůj plán do několika bodů. Má tři děti. Tady je konverzace a spolupráce se svými dětmi. Je tady leden 2017. Vytvořila si nějaký plán. Vytvořila si nějaký cíl být expertem na Ecofestu v červenci 2017. Plán pro děti. Její práce skýtala to, že od 9 do rána do 10 do večera byla na Skypeu a komunikovala s lidmi o tom, co je Skyway technologie. 7 dní v týdnu, 10 měsíců. Přesně toto dosáhla. A je to člověk, stejně tak jako já, ona. Vy tam za tou kamerou. Nebo pro ty lidi. Skyway píše mnoho příběhů. Jak jsem se zmínil na začátku, 17. srpna je čtvrtý ročník Den otevřených dveří. Zjistěte si informace. My už zařizujeme hotely a letenku. Máme tak přes 10 lidí, kteří se na nás napojili a chtějí po nás tu organizaci. Věřte tomu, že s radostí jim to udělám. Jo, další věcí je, že dneska přišla pošta. To jsou obálky účastníků Inotransu v roce 2018. Jsou to tady na jména, my jsme v podstatě těmto účastníkům to zařizovali všichni, pro všechny a vlastně sem na mou adresu přišlo asi 20 obálek, samozřejmě s jejími jmény. Takže to je jenom o tom, to je o tom přístupu, o tom postoji. A vlastně je to i o tom, že mám zde nějaké investice a já bych se měl o ně postarat. To je ta důležitost. To znamená být zodpovědný za své investice. Byť by tam dal někdo 10 tisíc korun, ale za těch 10 tisíc korun sami víme, co za ně získá a kde bude za ty 2, 3, 4, za 5 let s těmito vloženými investicemi a co za ně získá. Existují ty webináře, jak jsem vám tady jmenoval. Tady na obrázku je Vladimír Máslov, který je ekonomem Skyway Capitalu a já vám tady jenom ukazuji to, že on i sám prezentuje rozvržení společnosti a dávám vám zde reálný příklad toho, že já jsem tento obrázek ukázal dvou právním zástupcům. Opět schůzka byla během 5-10 minut hotová, protože si prohlídli pouze tento plus nějaké té vstupní informace, krátké, ale prohlídli si rozvržení této společnosti, řekli v pořádku, kolik můžeme zainvestovat, jaké tam jsou možnosti. To jenom to, že všechno máme v ruce. Jenom to mějte u sebe. Mějte cokoliv u sebe. Brožurku Skyway Kapitalu. Mějte u sebe vizitky a různé podpůrné brožury. Řekněte to každému. Vezměte odvahu do vlastní zodpovědnosti a řekněte to každému.
Možná i zjistíte, jestli ten dotyčný je opravdu tím vaším kamarádem, tím vaším přítelem, tím vaším ramenem, když byste ho potřebovali. Pan Jinický prohlásil, že na naší schůzce, když my jsme byli v šarže, není Bůh. Neumím věštit, ale jsem inženýr. Já vám obrovsky, ale obrovsky děkuju za vaši práci. Já jsem vděčný za to, co vy děláte, protože bez vás bych tu nebyl. Ale pan Jinický za naše investice předá tu správnou kvalitu ve správný čas. Já vám v tuto chvíli děkuju za pozornost. To byla taková ta technická informace o tom, co je Skyway, kde jsme, co je za námi a kam jdeme. A teď bych vám tady ukázal tu finanční. Aničko, děkuju. Opravdu z celého srdce, opravdu děkuju. Tak bych vám tady ukázal finanční část. Pan Jinický už pro nás v tuto chvíli je tou ikonou toho celého dopravního systému. A věřte, že i ti vizionáři, ti myslitelé, kteří přede mnou je tady počítač, to je Apple, uvnitř mám Google, přes Alibabu si nechám poslat nějaký dárek pro svého vnoučete a přes Facebook já vám ukazuju své činnosti, své přednášky, svoji disciplínu, to, že jsem jenom člověk, ale tímto Skywayem dokážeme změnit svět, dokážeme změnit lidem život, tak pan Jinický je teď v tuto chvíli, v tomto 21. století, teď pro mnoho, mnoho lidí tou šancí a tou příležitostí. Jakou hodnotu měly tyto společnosti, když už to vezmeme od prvního jablíčka, Apple, Google, Amazon, Microsoft, Coca-Cola, Samsung, Mercedes, možná Škodovka, Volkswagen, BMW, Disney. Věděli tyto společnosti, jaký bude jejich vektor vývoje na trhu? Ne, vždycky žili v tom reálném čase. To, co teď v tuto chvíli v podstatě vidíte, máte před sebou, tak to je ta možnost, že tady, kde je ten Disney, tak tady bude začínat Skyway. Ale věřím, že za 2, za 3 roky budeme v polovině. Máme zde investiční možnosti, investiční balíčky na splátky. V dnešní době jsme ve 13. etapě, ve 13. fázi. Já říkám, že samozřejmě toto jsou příklady reálných investičních balíků. My zde začínáme od seniora. Od 500 dolarů jdeme nahoru. 1000 dolarů, business balíček za 2000 dolarů. Vezměme si tisícovkový balíček. Je zhruba teď za 23 tisíc korun. Nominální hodnota je v tuto chvíli 0,02 centu. Ale v konvertabilní smlouvě, stejně tak jako je černé na bílém, tak tam zní, že jsme při vstupu na trh, máme hodnotu 1 dolar. A vezměte si, že 23 tisíc vezmete, rozdělíte si to na 10 měsíců, získáte 33 tisíc podílů, takzvaných teď v tuto chvíli emitovaných uzavřených podílů, které jsou zálohou na budoucí akcie. A jestli za 5 let se vám 23 tisíc zhodnotí na 700 tisíc,
tak vám garantuju z mý vlastní reální zkušenosti, že já za 16 let a z mých vkladů do penzijního fondu jsem za 16 let dostal 150 tisíc korun. Finito, konec, tečka, s Bohem příběh. A teď si vemte, že tržní cena za 3, za 5 let, za 10 let, z těchto 33 tisíc podílů vzroste, že jeden podíl bude mít v plánu možno 50-dolarovou hodnotu. Facebook za dva roky, jeho hodnota vzrostla z 1 dolaru na 52 dolarů. No, asi bych byl už někde jinde. My budeme někde jinde. Další samozřejmě investiční možnosti jsou prémiové investiční balíčky a já mám dneska zprávu od jednoho investora, že má klienta, který má volných 5 milionů korun. Já mám takový dojem, že to je, tuším, že to je, že by to mohl být tento balíček. Ty klienti se najdou. Dejte jim tu možnost, dejte jim tu šanci. Jděte i za takovýto, za těmito klienty, kteří mají před jménem ten titul, za jménem ten titul. Dejte jim tu možnost, dejte jim tu šanci. Je jedno, je to jejich volba, ale vy jim o tom řeknete a oni budou omíly budou daleko s tou informací, kterou vy jim teď v tuto chvíli dáte. A pokud řeknou ne, tak za rok se budou divit. Ale třeba budou mít ještě možnost, třeba za váma ještě přijdou. Třeba budou mít ještě větší částku. My jsme byli v Jurmale minulý měsíc a tam jsme se potkali s jednou investorkou velmi, velmi ambiciozní a velmi inteligentní paní, která vlastně tyto investiční balíčky pro děti a pro studenty jednoznačně a téměř od začátku, co o nás se připojila, tak je nabízela klientům. Vemte si, že opět je to částka, kterou vy rozdělíte na 9 měsíců. Tady vidíte rozdělenou částku pro vaše vlastní dítě. Vy mu založíte v podstatě jeho penzijní fond mu založíte. V technologii ale mu to založíte. A on v té hodnotě, v té nominální hodnotě, kde on získá to počet podílů, který se konvertuje do nějaké, do jaké měnové hodnoty, tak je to v tu chvíli v nominální hodnotě 460 tisíc korun. A opět, kde bude tato částka, kde bude toto množství podílů za 5, za 10 let? Tam ty společnosti, které jste viděli, tak měly svůj vývoj. Mají svoji cenu. A naše budoucnost, mých dvou vnoučat, je závislá na tom, jak já teď v tuto chvíli udělám rozhodnutí, jakou já mám volbu. Věřte mi, že ji dělám. Ale dělám ji teď v tuto chvíli. A jaký oni budou mít start do toho života, jestli budou na té vysoké škole, nebo jestli si nebudou muset brát tu hypotéku na vystavení čehokoliv, anebo na cestování kolem světa, poznávat svět. A teď si vemte, že třeba to studium vysoké školy je na tyto náklady měsíčně. A vy založíte ten balíček
Dneska jsem mluvil s jedním pánem, má 15-letou dceru, která je velmi talentovaná na kreslení. Líbí se jí kreslení. A on sám jí říkal, pokud se ti to líbí a chceš i zatím někam cestovat, tak jo, já ti to zaplatím. Leď, cestuj, vzdělávej se. A já jsem mu dal tu možnost ještě teď v tuto chvíli o tom, aby on jí dal ještě tu větší možnost. Za těch 5 let, protože je 15. Je to všechno, všechno je to na zamyšlenou, ale v té realitě. Teď něco můžeme udělat. Teď v tuto chvíli. Ne zítra, ne včera. Teď jsme tady. Protože teď je ten webinář. Ale vy ho můžete samozřejmě zítra poslat. Pozítří ho můžete poslat. A v ten daný čas se bude rozhodovat nový a nový a nový klient, klienti. Ta příležitost je. Tady je rozebraný vlastně balíček student. Jo, tady mám asi dvakrát. Jo, tak ne, nebo já jdu to. Jo. Jdeme do finále. Jaký má výhody dětský program? Možnosti investování do projektu jsou rodičema, prarodičema. Můžou pro své vnoučata, pro své pravnoučata. Může se to samozřejmě i využít pro charitativní pomoc konkrétního dítěte, jak na vzdělání, nebo na nákup handicapovaného vozíku, nebo na, tak jak jsem to říkal, na podporu talentu, start do života, hypotéka, koupit si dům, koupit si jachtu, koupit si motorku. Výhody pro investora, které platí. A vemte si, že mnohokrát v rodiče, prarodiče řeší, co já těm vnoučatům na ty Vánoce dám, co já jim dám na svátek, co já jim dám na narozeniny. A vemte si, že vy jim založíte budoucnost. Vy jim dáte dárek do budoucna. Ale jim to je na ten život, na ten, pro toho konkrétního člověka to máte. Podporujete to konkrétní dítě. Nikdo jiný s těma podílama nemůže nakládat, než to dítě, kam vy nasměrujete ty investice, to zarezervování toho balíčku pro to dítě. Je to vázaný jenom pro něj. Celoživotní dividendy. Obrovský, může ale obrovský krok udělat samozřejmě v tom svém životě a v budoucnu. A další věci, které jsou zde vyznačeny. Jak by se vám to líbilo? Já sám jsem opravdu, ale upřímně spokojený v tom, že já jsem si i samozřejmě i ty svoje děti, kterým je teď v tuto chvíli 25 a 29 let, tak oni mají tu budoucnost zajištěnou mnou. Já už to tam vidím, oni ještě mají ty své jiné vizualizace. Ale to moje vnouče, ty moje vnoučata, tak řeknou, hele dědo, ty jsi u toho byl a budeme takhle koukat nahoru na ty hvězdy, kde mezi nima pojede ta naše doprava. V našem systému samozřejmě máme i ty postupy. A vemte si, že ten partner, který začíná, tak si otevírá tu svoji cestu k lidskosti, k pokoře, vděčnosti a podpoře dalším lidem. Pak jde do
dalšího statusu konzultanta. Vstupuje na cestu, jakým bude člověkem v tu chvíli a jakým se chce stát. Další je lídr. Je to stupeň pokory, poznání a podpory pro ty další. Jde do dalšího stupně mistr. I ten mistr je o disciplíně, o zodpovědnosti, že má kolem sebe klienty, nové lidi, musí se o ně postarat. Pak jdeme do fáze experta. Expert je o tom, že dokáže pomoci druhým. Já sám tuto fázi teď, v tuto chvíli, já s ní procházím. A v neposlední řadě je to expert. Náš projekt je budoucnost, protože ještě se budeme potýkat, nebo budeme se zaobírat adresními projekty. Proto v nejbližší době přijde i změna této kariéry nebo tohoto partnerského postupu a tak, jak já říkám, v neposlední řadě je teď v tuto chvíli tady top expert. A ten top expert je o tom, že má v sobě vytrvalost. Má v sobě něco, co čím žije, jak mluví, jak se chová a vlastně jak to navenek dokáže dát lidem. Jak to dokáže předat. Za tím vším, tam dole, tady někde dole, je ta cesta. Cesta toho osobního rozvoje a dosahování těch svých vlastních snů a přání. A věřte mi, že Skyway nám to umožňuje. Umožňuje nám to v rámci, máme naše vzdělávání, máme konference, vidíte teď dnešního webináře, máme semináře, máme setkávání týmů. I to, že teď tady před váma sedím a mluvím, tak samozřejmě jsem musel projít. Chtěl jsem. Ne, já jsem chtěl. Já jsem chtěl projít rétorikou. Mám za sebou vedení týmu a jsou za námi i a před námi jsou další věci a aspekty, které nás posunují dopředu. Přátelé, kamarádi, investoři, noví klienti, pokud zde jste, já vám děkuji za pozornost. A budujme Skyway, zachraňme planetu. Jak se říká, stroj Skyway, spásaj planetu. Takže já vám děkuji za váš čas. Děkuji, že jste vydrželi tu hodinu a 15 minut. Tak a přeju vám hezký, krásný, pěkný večer, mějte prima večer a brzy zase naschledanou. A možná ještě, jestli já se tady zmíním a jestli mi neutečete, tak a třeba mi i zavoláte. 16.7. jsem v Praze, 17.7. jsem v Přerově, 24.7. mám webinář, 29.7. je Milan Trčků a má webinář. 30.7. je Hradec Králové, Milan Trčků. A 31.7. je Praha, Milan Trčků. Takže jsem jenom takhle v krátkosti teda řekl ještě ty naše události. Takže přeju vám prima. Jirko, zavolej mi.
Jo, ať já ti to nadiktuju do tušky. Takže vypínám nahrávání a mějte se krásný večer. Zdravím vás a na viděnou a naslyšenou.